A zase po roce Vánoce přicházejí. Už se nám blíží Vánoce. Některé děti už počítají každý den, kdy už přijde Ježíšek. No ale na Slovensku jsou i tací, kteří mají Vánoce až za 13 dní. No a právě za nimi jsme se přijeli podívat na daleký východ do Svidníka a tady si všecko o těch jiných, o pravoslavných Vánocích a o jejich tajích povíme. Dobrý deň. Dobrý deň. Ahoj. Jak se jmenuje koník? Linda. Paní Váchalová? Varcholová. Varcholová, zdravím, Jarda Žídek. Dobrý deň, vítajte u nás. Zdravím. Vítajte v Múzea ukrajinskej kultúry vo Svidníku. Nech sa páči, prevezete sa na tých parádnych Aj saniach. koník nás pozdravil. Zdravím vás, dobrý. Perfektní. Takovou jste měli přivítání, takovouhle expozici. Tak vyrazíme na projížďku? Áno. Jo. A jsme vlastně ve Svidníku, ve skanzenu. Co nám tak krátce o tom skanzenu můžete povědět? Tak návštevníci v našom skanzene si môžu pozrieť starobilé obydlia rusínsko-ukrajinského etnika, ktorého zdrojom obživy bolo roľníctvo a dobytkárstvo. Pre náš Svidnický okres a Bardejovský boli typické slamené strechy, ktoré sa robili z ručne vymláteného žita, čiže raži, také snopky sa robili. Z toho sa robili tzv. Kyčky. Ale já jsem tady kvůli Vánocům. Áno. A já jsem tady kvůli pravoslavným Vánocům, protože pravoslavné Vánoce se slaví trošku jinak a hlavně trošku jindy. A to je proč tak? Veriaci východného ritu slávia Vianoce a ostatné sviatky. Pridržiavajú sa proste starého juliánskeho kalendára, ktorý je o 13 dní posunutý dozadu. To je dovolenka potom taková 13 denní. Ale já už vím, co jedí evangelici na Vánoce, vím, co jedí katolíci a co jedí pravoslavní. Tak aj u pravoslavných to bol pôstny deň. Jedli sa pôstne jedla. Začínalo sa s cesnakom. Cesnak bol symbol zdravia. Potom bol med. Med sa užíval aj v ľubosnej mágii. A potom bola naše tradičné, typické jedlo. To je mačanka, potom boli pyrohy, tie boli aj tatarčané, no a potom boli ostatné jedla, ale obradový chlieb bol kračun. Aha, takže kračun, máčanka, ale já máčanku už jsem jedl, máčanka je výborná. A jelikož byla na začátku, tak si ji dáme na začátek i my a mohli bychom si ji uvařit dneska? Áno, uvaríme si naše tradičné jedlo mačanku a pozývam vás do nášho jedného objektu, do chyži. Do chyži? Chyži, volala celá obydlie sa volalo chyža, ale chyža sa volala aj izba. Dobrý den. Pán Židek, žiaden dobrý deň, ale nachádzame sa na pravoslavných Vianocach a pravoslavní sa zdravia. Christos roždajice, takže pozdravte aj vy Christos roždajice. Christos roždajica. Slavíte jeho. Vítajte u nás, pán Židek. Pani Mária. Pani Lacová. Áno, ale volajú ma Máša. Můžu vám říkat paní Mášo? Áno. Dobře, tak já mám tady paní Mášu. Áno, ja vás nechám tu. Vy už utíkáte zase. Áno, ja vás nechám a to už tak pani bývá. vám pripraví to Tak obradné vidíte, jedlo. Někdo vidí hrnce a nechá tam Žídka samotného, no to už tak bývá. No, u nás na Sviatý večer, pán Židek, je tak, že variť sa mačanka okrem ostatných tých veľa jídel, čo varíme. No a mačanka sa zve za to, že sa tam mačať chlíb. Aha. Do tak tej omačke. No a dávam variť kapustovú šťavu, to je var, alebo jucha kapustová, ktorá sa zvidí s vodou. Jucha kapustová. Jucha kapustová. No. Do toho sa dá bobkový listok, podľa toho tivko varíme tej mačanke 3-4, nové koriňa a časnok. Časnok je strašne dôležitý u mačanky. No a potom do toho dáme hryby. Všechno? Aj s tou vodou všetko? Aj s vodou. A to je veľa húb, ale... No tak, že by bola dobrá.
Já už jsem máčanku, už jsem jet jednou. Jak smakovala? Ježiši, šmakovala úplně nejlíp. Byla dobrý kvasna? No, byla dobrý kvasna. Co to je dobrý kvasna? Taká, dobrý kyslá. Aha, dobré. A teď připravíme co? A teraz sa to musí trošku povariť, lebo musia sa toto chutí sa spojiť, takže sa trošku povariť. A vy ji vaříte každý rok na Vánoce? Každý, aj pre Rík, za to, že to majú rady u nás. Jo. Muž napríklad raz do mesiaca. Hej. Pyrohy a mačanku, to sa u nás varí často. Tady máte pánovičku připravenou, jste se na mě připravila. Jak se řekne pánovička? Rusinsky? Deklik. Deklik. A Deklik. deklik je poklop, ne? Nie. Deklik. Deklik. Tak, budeme potřebovat máslo nebo Olej. olej? Viete, dakolí na Svätý večer išlo pysné, takže na masle Prosím? nerobili. Prosím. Aha. No, trošku nerozuměl. Všetko na Štedrý večer sme varili len na oleji, nie na masle. Aha. A koľko tam dám toho oleja? Tak ešte trošku. Povedzte. Muka? Muka. No, dosť. Jo, to jsem dal dost, že jo? No, Dost. ty, vlastně, já jsem myslel, my to máme totiž na Vánoce tak, že většinou ty vánoční jídla, my si je přes rok nevaříme, že si je vaříme právě na Vánoce, těšíme se na ně, že budou o Vánocích, a vy prostě máčanku furt. Áno, my varíme aj pyrohy, aj mačanku, ja neviem, fazulu. Proste to sú také jedlá, ktoré varíme aj cez rok. Takže se vlastně dá říct, že pravoslavní mají Vánoce celý rok. No, Dá se to tak říct. Áno, akurát, že na Štedrý deň máme potom tých jedál viac, niekedy to bolo až 12, ale teraz takých 6 určite. A to my už víme, proč to je 12? No. To je kvůli apoštolům. Áno. Tak. A teraz by sme to podliali. Vodou? Áno, aby sa neurobili hrudky pomaly. Ja vám budem miešať. To budete... Áno. A vidíte, a to já vždycky vysvětluju, že je třeba tu záprašku trošku zalej studenou vodou, aby to pěkně Áno, rozmíchalo. jasné. Vy jste mazaná. A nebo se díváte na nebíčko v papulce. Áno, aj to. No a zmiešame to s mačankou, teda tou juchou. Viete, ja to robím tak takú riedku túto. Máčanku? Áno, Já jsem ji jednou jedl. Lebo toto neviem, či sa vám to rozmieša. Rozměša, nebojte, verte mi. Vy ste odborník, ja sa dám poučiť. Pojďte. No, abych vám to neskazil. Lebo ja to robím takú riedku a potom to ešte zahustím mukou. Aha. Alebo toto sa mi zdá, že to... Ale nebojte, rozvaříme to, nebojte. Jak má být ta máčanka, hodně hustá? Tak nie až taká, aby stala v nej lyžica, ale tak polo. Taková tmavá bude? Áno, lebo tam je tá voda z tých hríbov, viete. No a potom si opražíme cibulku. Zase na ty Na mas, áno, na tej panvičke. Veľa jsem dal zase. No, nevadí, cibula je zdravá. Přesně. Dožičme si. Trošku ju na tom oleji tak presprážím a potom dám maslo. Máslo budeme dávat všechno, nebo jenom odkrojím kousek? Tak, kúsok. Kousek. Tak, a dáme si, co bychom si nedali? Dožičme si na Štedrý deň. Přesně tak. No ale Silvestra slavíte normálně, jako 31. máme dva. My máme dva. Ježišimaria, vy se máte. Áno. Aj sviatky, tak my tiež svietime dvoje. A jedné, aj druhé. No ale hovorím, jedny máme štátne, jedny máme cirkevné. Pretože nám, čo chodíme do kostola, sa nezdá, že to je teda na katolícky Štedrý večer, že to sú sviatky, keď nejdem do kostola. Viete, keď sa nespieva roždestvo. Tak preto my, keď ideme do kostola, toho až 7. januára, tak to sa nám volajú sviatky, lebo sú krásne koledy a teda spieva sa také pesničky, čo... A za to si potom budete, co se berete dovolenku potom, ne? Nebo... Tak obyčajne 6. je voľno, ale keď treba, tak si berieme dovolenku. My už, čo sme na dôchodku, nepotrebujeme dovolenku. A my sme ešte to zahustili. Tou moukou, Áno. Tak já tady rozchodlám trošku mouky s vodou. Áno. Vy děláte záprašku z polohrubý mouky? Áno, z polohrubej. To vidím poprvé, to je novinka pro mě. Nie. Já jsem tak tady si takhle, jako jsem si přemýšlel, říkám, polohrubá mouka na záprašku. Alebo niekedy mi proste tá mačanka potom tak riedla. Keď stála, tak sa mi rozriedlila. Takže preto robím z tej polohrubej. A ta potom zůstane dlouho hustá, hej? Tak zostane normálna teda. Tak máme novou fintu, tak ukažte. No, vymeníme si. Vymeníme si. Tu trošku papriky dávam na vrch. Aha.
Tak zamiešame, aby to malo takú farbu. No už to máme krásně převařený. Já si myslím, že to je dost hustý, není? Nie, ešte trošku pridajte tejto múky. Určite. Áno, trošku. Hej. Všetko nie. Áno. Když jsem byl v učení, tak s prvním, co jsem dělal, tak jsem uvařil polívku. A taky jsem takhle říkal, ještě tam dám trošku. A pak už se na mě dívali, jakože ty moji spoluškolovníci. Ano. Když už v tom stála takhle ta naběračka, tak já jsem... Já mám rád hustý polívky, jsem říkal. Aspoň ste vedel z toho vykľúčkovať. No, ale pak jsem to stejně vyhodil. No a teraz by ste mohli dať tú cibulku. Už? Mohli by sme vypnúť. Úplně vypnout? Áno. Dobré. A cibulku šetku dáme? No, Tak a teď vás, paní Mášo, jsem vás nachytal teďko. Na čom? Já vám to ukážu hnedka, na čem jsem vás nachytal. Jak to je s tím vaším půstem. Ale máslo. Vy jste říkala na olej všechno, že děláme. Tak to len kvôli vám, viete, aby sme trošku tie chute ešte boli lepšie. No, tak, to len kvôli vám. To já Ináč dávám mi to taky na zjemnění. No, Tak teď to ochutnáme, už je to vlastně hotový. áno, Tak teď máme finálový výsledek. áno. Teraz to má žís. Že? Říz. To má žís. Výborná je. Dobrá je. No, Tak nandáme a jdeme na to. gazdeňa dávat. Gazdina dávat. Alebo ste host, vy sobі sідайте за стіл. Mňam. Mačatý treba. Mačati, to je... Chleba Máme potřebujeme. kračun. Kračun? Máme kračun. Máme. Pani Naďa nám prinese kračun. Jaj, dobré. Už je tady Naďka. Jaj, dobrý. I Hristos rождається. Slavite Kristus jeho. ždájeca. Tu je ten obradový chlieb kračun, Víš, to je krásné, ktorý to se takhle upiekla dělá, hej. pani Máša. No a my si ho rozkrojíme a budeme mačať v mačanke. Bo ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Tak, děkuju. Je ten krásný. Dobrú chuť. Dobrou chuť. Na sviečku. Dobré. Tam zapalovač. Máme ty Vánoce, máme svíčku, tak šup. Ešte pred večerou sa mal jesť cesnak a v niektorých dedinách jedli neolúpaný cesnak takýto a pritom sa vravelo nelúpľu ťa do živého, ochráňuj mňa od všetkoho zlého. Čiže nelúpim ťa do živého, ochráňuj ma od všetkého zlého. A pôjdeme sa pozrieť do nášho dreveného chrámu, do našej drevenej cerkvy. U pravoslavných pravoslavní nechodili na polnočnú omšu, ale bolo také veľké povečerie. Veľké povečerie. Sláva Isusu Christu. Sláva Isusu Christu. Hlavnou časťou tohto dreveného chrámu je tá stena, ktorá oddeluje oltárnu časť od tej najväčšej časti. Je to tzv. Ikonostáz so svätými obrazmi. No tak ty ikony jsou docela podobné jako u křesťanů. A čím se teda vlastně liší ta pravoslavná víra nebo ty pravoslavní zvyky? Tak v prvom rade pravoslavní sa nepodraďujú pápežovi. Jaj. Potom používajú v liturgii cirkevnoslovanský jazyk, používajú liturgiu svätého Ivana Zlatousta. Nesmie sa tu hrať na žiadnom hudobnom nástroji, spievajú tu iba zborové spevy alebo tí veriaci a pridržiavajú sa julianského kalendára, ako som už spomínala. A trošku mě překvapuje, že vlastně to je rozdílný vlastně od římskokatolické církve, že vlastně tam můžou být ženy muži dohromady a tady je babinec, tady je mužinec a jaký jsou ještě tak rozdělené věci, které tam vlastně jako ženy nemůžou? Predovšetkým žena nesmela ísť do oltárnej časti cez tieto dvere. Vôbec nesmela tam ísť. Vůbec? Nie. Vy jste tam nikdy nebyla? Nie. Tak já se tam jdu podívat, tak co vám tam je. Hej, já vám to povím. Áno. To je pěkný. Pěkný. No tak, máme za sebou i cerkev a myslím, že je řada na mě, abych připravil teďkonc nějakou postní pochoutku zase já.
jsem si připravil recept, který se jmenuje kuťa a vlastně na Ukrajině a pravoslavní se ho vaří velmi často. Je to pokrm sladký a vaří se z ječmenných krup, které přes noc namočíme a potom v té samé vodě, v které byly namočené, je dáme vařit. Jelikož byly kroupy namočené celou noc, tak ta doba vaření se nám zkrátí, že budeme kroupy vařit asi 15 minut. Vodu jenom mírně osolíme, protože pokrm je na sladko, tak takový 2 štipky budou stačit a necháme kroupy vařit. Máme kroupy uvařené, jednoduše poznáme, že se nám takhle vlastně vyloupnou z toho obalu a jsou krásně bílé. Na pánvicu si dáme máslo. Pokud chcete doopravdy postit, tak můžete dát klidně olej, a nebo v originálních receptech nedávají vůbec žádný tuk, ale mi to s tím máslem přijde takový voňavější a má to takovou výraznější chuť. Vezmeme ořechy, takové 2 pěkné hrstě, tam těch ořechů máme dost. Pečeme na másle, se krásně uvolní jejich vůně a chuť a nepatrně změknou. Přidáme mák. Mák jenom prohřejeme zase, aby se uvolnila pěkně jeho vůně. Zase doporučuji koupit si mák celý a doma si ho namlejt nebo z mixéru rozmixovat, tak abyste nekupovali nějaký vyčichlej, který tam nedá tu správnou chuť a vůni. Přilejeme vodu a med. Medu si dá každý podle chuti. Já dám takový 3 pořádný lžíce. Pěkně med s mákem, s ořechama zahřejeme. Přidáme hrozienka, 1 pěkně velkou hrst a pro chuť a pro zajímavost já jsem si tam ještě přidal sušené ovoce. Ta chuť ty kuti potom je taková pestřejší. No a když máme tohleto hotové, tak jednoduše smícháme s kroupami. Nádherně ten mák voní. No a může se to jíst teplý, ale většinou se to dávalo do chladničky a jedlo se to druhý den za studena. Kroupy do sebe pěkně nasákly ten med a chuť těch hrozinek. Hrozenka trošku změkly, já to ochutnám. Musím říct, že je velmi dobrý. Ani nebudu přidávat žádný med, nic. Jediný, co udělám, dám to ještě na chvilku takhle na hořák, aby se veškerá šťáva z těch uvařených krup vsákla. Stane nám tam jenom taková krásná kaše. To bych nebyl já, abych si ten pokrm zase neupravil podle svýho. A mně se tam líbí ta úžasná chuť těch krup, ořechů, maku, medu. Jsem to vyzkoušel a přidal jsem k tomu fíky. Pokud nemáte čerstvej, použijte normální sušený fík, který se běžně prodává v supermarketu. Ta úplně pecka nakonec, která podle mýho ten pokrm úplně zvedne, tak já jsem tam přidal kousky sýra Roquefort, který sám o sobě je prostě úžasný a velmi dobře se kombinuje s nějakým sladkým fíkovým pyré nebo s brusnicema. No a tady s tím sladkým jídlem, s tou kuťou, mi to úplně perfektně zahrálo a ta finálová chuť byla prostě úplně úžasná. Velmi zajímavé, jednoduché, překvapující chuť a hlavně je to tradiční, je to pravoslavné. No a já tady kvůli těm tradicím vlastně jsem, takže já to dobaštím a ukážeme si další zvyky a obyčeje pravoslavných. Vy máte pro nás připravený další nějaký tradiční zvyky na pravoslavných Vánocích, tak řekněte nám teda vysvětlit, co to vlastně tady máme. Štedrý večer je to najvýznamnejší sviatok zimného slnovratu a všetky úkony, ktoré sa robili práve v tom čase, mali zabezpečiť zdravie jednotlivým členom rodiny, hospodárskú prosperitu a chrániť od všetkého zlého. Čiže na stôl sa dávali kvopky všetkých obilnín a strukovín. Pšenica bola v hrnčeku so sviečkou, dával sa tu oves, ráž, kukurica, hrách, fazuľa, proso. Tady je proso, tady to je pohánka, tatárka. Prikrylo sa to obrusom, na to sa dala veľká misa, pretože jedlo sa z jednej veľkej misy. Malo to zabezpečiť bohatú úrodu na nasledujúci rok. Pod stôl a na lavice, na dlášku sa dala slama. Tiež to súviselo s úrodom a hlavne, čo je typické pre náš región, do kuta sa dával snop so scepmi
a s kosákom, aby bola takisto bohatá úroda v nasledujúcom roku. Pod stôl na slamu sa dávali železné predmety, na ktoré počas večery členovia rodiny mali položené bosé nohy, aby boli zdraví. Z nôžky stola sa obmotali reťazou, to, aby bola súdrnosť rodiny. A čo je zaujímavé, tá reťaz sa zamykala zámkou, tým sa mali zatvoriť ústa všetkým klebetníkom a nežičlivcom. Ježiši Maria. No a to vlastně bylo na tom stole jen tak položený, až med tady máme, koukám. Med sa používal aj v ľúbosnej magii, čiže dievčina, ktorá si natrela medom ruku a keď podala mládencovi, ktorý sa jej páčil, podala tú ruku, tak mal sa na ňu prilepiť ako ten med. A už sa neodlepí. Už sa neodlepí. A na prvý vianočný deň piekol sa špeciálny obradový chlieb, bocmanka, to aj tu v okolí Svidníka. A keď prišiel prvý návštevník do domu, volal sa Polazník, ktorý bol predzvesťou, či bude ten nasledujúci rok šťastlivý alebo nešťastlivý. Za šťastlivého polazníka bolo považované dieťa alebo muž, chlap, ktorý prichádzal z hora dole, aby gazdovstvo išlo z hora dole. Za nešťastného polazníka bola považovaná žena. Pretože keď žena prišla do príbytku, tak vzali ten špeciálny chlieb, tú bocmanku, rozlomili jej na hlave a povedali, nech sa to nešťastie stane na tvojej hlave, a nech sa nestane v našom dome. Chudáci, oni ženský rozbili o hlavu chleba. Ježišimar. No nebol to ťažký chleb, bol to menší ako kračun, ale bol okrúhly. Aj sa hovorilo, že čo sa vrodilo na poli, to muselo byť na siatý večer na stoli. Čiže čo sa vrodilo na poli, to všetko muselo byť na štedrý večer na stole. Tie plodiny. Já rozumím, to jste vysvětlila jenom pro diváky. Já jsem tady s váma den a už bych mohl normálně po rusínsky tady rozprávat. Ale co teda jdeme dělat dál? No pred večerou všetci sa išli umývať na potok, do potočnej vody, aby boli zdravé. V zimě? Áno, v zime. A niektorí aj skákali bosy do potoka, aby boli zdraví. Samá magie. Áno. Takže už jsme umytí. Co jdeme dělat dál? Ideme nakrmiť dobytok. Aha, to kolo už nebudeme stát tady, do potoka se mejt nebudu, to jakože to mě nedostanete, ale do maštale můžeme, ne? Áno, ideme nakrmiť dobytok. Já mám nohy umytý. Já a maštal, to není úplně to prají ořechový, ale jdeme na maštale. Surgite, pastore stante, lemne meškajte. Uj, pojďte, nesu vám seno. No, prišli sme do maštale, dajte tam seno. Dám tam seno, dobré. No, keďže je štedrý večer, siatý večer, prišli sme aj do stane, do maštale a nakrmíme dobytok, aby aj zvieratka boli sytí, aby pocitili, že je siatý večer a zavinčujeme my. Vinčujeme na to Bože narodenia, že by ste boli zdraví, že by ste mali teličky a maslavaničky. A teraz nalomíme chleba, pán gazda, odlomíme kúsok chleba. Ukážte. Chlieb sa lámal, áno. Dáme tam cesnok, aby dobytok... A to snědí aj cesnakom? Áno. Už tak to bude to jak niečí rovno naložený. A sverbohusku, čiže šípku. A nech sa páči. Idem. Já mám tady výdle. Krávo, našu. ne, abys mě kopla, na. Vidíš, hodná kráva. No a jdeme nakrmit nás. I další dnešní recept bude v duchu půstu a Ukrajiny a Rusínů a vlastně severovýchodu Slovenska a budeme se dělat pyrohy. Tady v tom kraji se dělá pyrohů strašně veľa na strašně způsobů. A já jsem si vybral takový ty jednodušší z obyčejného těsta a plněný zemiákama a zeleninou. Na pyrohy vezmeme polohrubou mouku. Já jsem samozřejmě ten recept tady konzultoval s paní Máškou a dopracovali jsme se tady tomu receptu, takže pro mě to je premiéra, tak uvidíme. Polohrubá mouka, zakysaná smetana, sol, prášek do pečiva, aby nám pěkně naběhly. Vody dáme podle potřeby, tak aby jsme si vypracovali pěkný hladký těsto. Nejhorší na tom bude, že dneska budou ochutnávat pyrohy odborníci na pyrohy. Tak uvidíme.
Zbytek těsta se holt musí vypracovat rukou, aby bylo těsto trošku zahřátý a aktivoval se nám tam ten lepek. No a když už jsem u toho lepku, se dnes a denně setkávám s problémem celiatiku, dneska už to je opravdu strašně rozšířený, tak zkuste udělat tadyhle ty pyrohy z čočkové mouky, šošovicová mouka. Prodávají v takových těch potravinách, kde prodávají biopotraviny. Když to z toho vyzkoušíte, tak budete mít krásný, křehký pyrohy. Super, těsto máme hotový, necháme ho chvilku odpočinout a mezi tím si připravíme náplň. Na náplň do pyrohu si napučíme brambory, když jsme předtím uvařili ve slupce. Přidám na kostičky nakrájenou povařenou mrkev, mladou cibulku. Můžeme si vzít třeba hrášek nebo fazulky, prostě něco, co doma najdeme. To je jenom proto, aby ta směs vlastně v těch pyrohách byla taková veselější, barevnější. Můžete klidně použít mražený hrášek, vejce uvařené na tvrdo. No, tak mám takový na polotvrdo. Moje vychytávka. Přidáme curry madras. Vůbec se nemusíte bát, jenom to pěkně šoupněte. A směs koření garam masala, samozřejmě sůl a koreně. No pěkně promícháme. Zkuste doma vyzkoušet, místo byste tam dávali slaninu nebo brinzu, tak zkuste takovýhle trošku jiný pyrohy. Těsto odstáte, náplň hotová, takže si můžeme těsto vyválet. Vezmeme si nějaký hrnček nebo formičku, no a jednoduše pěkně dáme do těch pyrošků náplň, přehneme a vidličkou takhle pěkně umáčkneme, jako u klasických pyrošků. No a jenom pokračujeme. Když to budete dělat doma, můžete zaměstnat celou rodinu. Táta může válet, máma může plnit a děti si můžou hrát s vidličkou. Pyrůžky máme hotový. Jediné, co budeme potřebovat, je dát smažit. No a mezi tím připravíme takovou omáčku. Stačí jenom zakysaná smetana, takováhle pěkná, hustá, troška petržlenový vnaťky, sol, koreně. Zamícháme, máme hotovo. Jen smažení pyrohy pěkně otočíme, ať jsou opečený ze všech stran. No a můžeme vyndat. Víte, těsto je tenký, hezky vypečený. No a stačí vlastně už jenom ta zakysaná smotana a paráda. Výborný těsto. To si někdy vyzkouším naplnit jenom lekvárom nebo možná masem naplnit. To je výhoda těch pyrohů, že to můžete naplnit čím chcete. Dneska jsme masem nemohli, protože se tady postíme. Tak dámy. Celý den jsme tady spolu se naháněli a ukazovali jsme si krásné věci. Já jsem na závěr si dovolil vám udělat pyrohy. Vím, že to je teda vaše parketa dělat pyrohy, ale já jsem vyzkoušel takový jiný, tak pojďme je teda ochutnat. Ale než ochutnáme, tady máme ještě jeden prázdný talíř, koukám, ještě někdo přijde, režisér, kameraman, někdo ještě přijde. Ten tanier je pre zosnulých predkov, tým sa im preukázala tá úcta. To, jak my děláme doma, babičce vždycky dáme talíř ještě na štědrý večer, no my tak děláme taky, no. Takže to já jsem myslím, že to zapomněl někdo, ale je to tak, takže vlastně ano. To je stejný vlastně i u římskokatolíků, stejně jako u pravoslavných. Tak ochutnáte? Ano. Máme to na jednom místě, jak to děláte. Tady je takový jogurt, tak to do toho zkuste namočit. Pyrohy, to jsou smažené, vyprážané. Co? Môže byť? Výborné sú, taká netradičná plnka pre nás. Plnku. Zeleninová. Výborné sú. Mě tady zajímá, Dobrá. Dobrá chutí? Ano. To jsem rád. Takovýhle dámy pyrohářky mi to pochválejí. Výborné. A já se musím na tady ten kolotoč ještě zeptat, to máme na co tady? My jsme měli u doma, jak jsme zapálili pod tím svíčku, ono se to tak jako roztočilo. To tak si se bude točit, nebo? To už len je časť takzvaného polazníka, to je predchodca vianočného stromčeka. Pôvodne bol väčší, ale sa to už zničilo, je urobený zo slamy, také štvorčeky, kosoštvorce zo slamy a je charakterný pre oblasť Spiša a Zamaguria a zdobil sa farebnými mašličkami. Tu v našom, v okolí Svidníka, Bardejova, taký polazník sa nerobil, ale názov polazník, ako som už spomínala, sa vzťahoval na prvého návštevníka, ktorý prišiel v prvý vianočný deň do domu.
Prvý návštěvník se volal Polazník. Až to byla ženská, dostala chlebem. Ano. No je chudá ženská. No a máte vy takový nějaký vinč vánoční, po Rusínsku pěkně? Áno. Vinčujú na to nový rік, že by sa vám zrodil bíb, že by sa vám zrodila žito i pšenica, že by u vašim domi bola molodica, že by sa vám zrodil len i konopli po kolína, že by vás holova nebolila. Christos roždajece. Christos roždajece. Slavite jeho. Slavite jeho. No, to jsme měli jeden krásný rusínský vinč. Já vám musím poděkovat vám za nový recept na pyrohy, který jsme vyzkoušeli. Vám za celý den se tady se mnou trápila, běhala jste se mnou v zimě ve sněhu, tak vám děkuju velmi pěkně. Doufám, že se nevidíme v tomhletom životě naposledy. No a vám, televizní diváci, můžu popřát jenom krásné Vánoce, klidné, pohodové, kopec dárků. Když někdo bude chtít, tak místo stromečku Polazník a nashledanou.